zítra dojít. Maminko, promiň, že ti volám tak pozdě večer. Sedím na záchodě v klubu, kde bych měl mít zrovna teču. Mám v sobě nějaký svinstvo a cítím se fakt dlouho. Chtěl bych ti dát jen s Bohem, když stane se něco se mnou. Asi žijem moc rychle, umíráme pomalu. Věř mi, že jsem ti nechtěl posílat tyhle ty zprávy.